Dobrý ráno z Maroka, z města Zagora, kde jsme měli sraz s kamarádem Jardou Šímou, který si po probuzení utřel motorku od prachu, pak si dal s náma ještě lehkou snídani, po ní vrazil na ulici nějakému klukovi do ruky svůj mobil a proto vzniklo toto foto. A pak jsme opustili kemp, jeli spolu ještě kousek a na hlavní třídě nám Jarda mávnul a odvyčel někam za svým plánem. No a my to tady otočili na sever a začali se pomalu vracet směrem domů. Měli jsme vymyšlenou trasu po hezkých místech, která začala tím, že jsme se ráno zase na chvíli rozdělili. Andrea zůstala na asfaltu, já zapnul časozběr a frr. A využil jsem toho, že jsem tady dole v pouštích a jel prostě někudy. Držel zhruba severovýchodní kurz a byla to čirá paráda, protože tohle je jedno velký tréninkový hřiště, kde se můžeš prohánět jak chceš a kde to nikomu nevadí, protože tady prostě nikdo není. A tak jsem se tam coural, občas se vrátil na asfalt, pak z něj zase sjel a k poledni zastavil na jednom místě, kde stavíme vždycky, když jedeme okolo. Má ho prýma týpek, je sice invalidní, ale vždycky veselej a taky hodně podnikavý. Když jsme tu byli poprvý, nevedla tu asfaltka a on tady prodával skamenělny z okolí vedle prašní pisty. A tak si asi postupně vydělal na barák s kavárnou a malejma potravinama. A taky má prýma děti, kterými vyčistili přední plexy a pomohli na něj nalepit samolepku, kterou jsem dostal, abych tak mohl propagovat kafe Iminoasif. Skvělej podnik na skvělém místě. A pak jsem tam řekl naschle a jel dál. A podle téhle značky si měl dávat bacha na zvířata z obrázku ve vozovce. Ale ono je nejde moc přehlídnout, protože jsou velký a do silnice nevybíhají, nýbrž ladně přecházej. Potkat velbloudy je tady vcelku běžná věc, ale tyhle měly krásně nasvícený pozadí, do kterého jsem mířil. A pomalu opouštěl ty rozpálený placky a krajina kolem začala být zase víc a víc hornatá. A někdy pozdě odpoledne jsem potkal na silnici Andreu, která si tam dávala u krajnice pauzu a po téhle lehce domluvený náhodě už jsme pak dál pokračovali zase spolu. A na večer dojeli do města pod horama, který se jmenuje Goulmima. A je v něm jedno ubytování, kam jsme z nostalgie zajeli, vzali si v tomhle baráku pokoj v prvním patře, který je s výhledem do zahrady s datlovejma palmama a protože byla zrovna sklizeň, tak proběhla lehká koštovačka. Jinak je Goulmima takový normální malý město, kde jsme chvíli koukali na to, jak kluci hrajou fotbal u mešity, pak se najedli a šli se pomalu vyspat do dalšího dne, kdy nás čekalo přejet z jihu na sever vysoký Atlas, na jehož úpatí jsme opět byli. Dobrý ráno. Ze zahrady, kde mají králíci volnost. Dali jsme si marockou snídaně, nějaký placky, olivy, máslo, med, marmeládu a mátovej čaj. Potom se stavili na chvíli v posilovně, pak si dali sraz na oběd ve městě Ereriš a zase se na chvíli rozdělili. Andrea jela kratší a kvalitnější cestou a já naopak. A brblal jsem si to tím vysokým atlasem někudy po malých cestách, o kterých se nedá říct, že by byly výrazně delší nebo nekvalitnější, ale u toho našeho rozdělování jde spíš o to, že já z toho asfaltu občas ztrátuhnu na cesty, které jsou jaksi ještě bez něj a kterých tady díky masivní výstavbě uvejvá, ale pořád je ještě tady takových úseků, kde můžeš takhle lítat strašně moc. A tak jsem si tam pár hodin užíval kombinace toho, co nám vyrobila příroda a Honda a pak se definitivně vrátil na asfalt a mířil na ten sraz na oběd, což vyšlo tak akorát. Dorazil jsem do města Ereriš, projel bránu a pár ulic a pak zastavil na benzínce, kam pár minut po mně přistála i Andrea. A protože tam měli grill, tak jsme objednali pár špízů a rovnou tady sfoukli ten oběd. No a dál už jsme pak pokračovali zase spolu, sunuli se vysokým atlasem nahoru, měli za sebou půlku dne a pod sebou slušnej a prázdnej asfalt. Mimo jiný jsme projížděli i městem Midelt, kde je socha jabka na počest nejpopulárnějšího marockýho ovoce a člověk z Evropy by tady typoval něco víc exotického, ale jsou to jabka.
a potom jsme pomalu opustili Vysoký Atlas a dostali se zase do Středního Atlasu, kde jsme už byli zhruba před týdnem, když jsme tudy na jiném místě jeli opačným směrem. Olé, ve Středním Atlasu nás přivítala policie, která cizince moc nestaví a když už, tak jsou většinou velmi v pohodě. Zeptaj se, odkud jsi, a pak nastává kolorit. Řekneš, že z České republiky a Slovenska, a oni, kde to je? Tak řekneš, že v Ázii, a oni, tak vítejte v Maroku a buďte opatrní, protože místní řídí nebezpečně, ne jako u vás. A tak jedeš a seš opatrnej, ale někdy prostě musíš stejně jako ostatní spáchat dopravní přestupek, protože některé objekty na silnici tady funí 30 a ty chceš být doma aspoň do Vánoc. Na večer se ochladilo a taky nám došla energie ze špízů a taky byl čas večeře a tak jsme si u jednoho stánku nechali odklopit pár pokliček, vybrali si a snědli tažin a pak ještě chvilku jeli a nakonec skončili u města Sefrou, na který jsme měli výhled z balkónu jednoho hotelu, který stál u cesty. No a pak to zhaslo a to bylo ten den všechno. No a když se to pak zase rozsvítilo, tak jsme se koukli směrem, kterým pojedem, to bylo tamhle. A pak jsme si ještě dali mátový čaj na terase tohohle zvláštního hotelu, kde chcípnul pes, a potom vyrazili do města Fez, kde jsme chtěli být ještě dnes. Ale reálně jsme tam byli asi za hodinu, je to blízko, ale Fez a dnes se prostě rýmuje. Takže Fez. Jedno ze 4 královských měst v Maroku, ty další jsou Meknes, Marrakeš a Rabat. A taky je to po Casablance druhý největší město v zemi. Žije v něm přes 1 000 000 lidí a část z nich za hradbama ve starý čtvrti, kde je labyrint uliček. A pokud člověk nemá aspoň trochu orientační smysl, je lepší si odmotávat šňůrku, jinak se prostě ztratí. Byli jsme 3 týdny na cestě z domova sem a celou tu dobu jsme se snažili městům vyhejbat a držet se spíš v krajině. Jeli jsme kolem nebo projížděli spoustu z nich, který jsou významný a navštěvovaný, ať už v Evropě nebo tady. Ale my si tam dali vždycky maximálně kafe a pokračovali dál. Takže Fez je vlastně první navštívený město na cestě. A i když ho turisti dávno objevili a i my už tu byli hodněkrát, tak jsme si prostě nemohli odpustit zamotat se znova do toho labirintu. Tu prolejzat ho, odšumovat a pokusit se nic nekoupit, což chce odolnost, protože Fez je mimo jiný i jedno velký nákupní centrum s klasickou plejádou orientálního zboží. A pak je tu jedno známé místo, na které je lepší koukat zhora a taky si ucpat nos. Jsou to koželužny, kde se v kamenných kádích zpracovává kůže. Tady jsou namalovaný na zdi a takhle vypadají v realitě. Jsou tam dole ve dvoře. Technologie zpracování je originální ze starých časů, ten proces dost smrdí, ve finále to pak vypadá takhle a protože jsme tam, kde jsme, tak jsou ceny samozřejmě smluvní. No, po pár hodinách jsme si prošli ve Fezu, co jsme chtěli, pak si tam ještě sedli na chvíli na kafe a po něm vyrazili k pohoří Rif, kde jsme chtěli ten den zakempovat. Moc jsme toho tady totiž letos nenakempovali, prostě to tak nějak vyšlo, nebo spíš nevyšlo. A tak jsme si řekli, že si na závěr dovolení spravíme chuť a najdeme si nějaký pěkný místo dál od lidí, což by tady neměl být problém, protože kempovat se v Maroku samozřejmě může a Rif jsou krásné hory, takže jsme to viděli jasně, stan na kopci, západ slunce a romantika. Jenže jeden malý problém se nakonec objevil. Byl to silný vítr, který se začal zvedat a s ním i prach. A sice to mělo magickou atmosféru, ale na kempování to bylo na Pikachu, protože se nám nedařilo najít místo, kde by bylo závětří a nebyly hromady šutrů. A taky už se trošku stmívalo, a tak jsme vzali první vratelnou možnost a to byl borovej lesík na kraji nějaký vesnice, kde bylo na zemi jehličí a foukalo o procento míň. A kde jsme samozřejmě neunikli pozornosti místních dětí, protože jednak jsou z podstaty zvědaví a potom sem prostě turisti nepáchnou, natož aby tady bydleli. Tak jsem jim zahrál něco na ukulele a pak probíhalo klasicky to, co hrozí vždycky, když spíš poblíž lidí, že furt někdo chodí a něco chce.
Zhruba v 9 večer přišla obecní policie zkontrolovat naší totožnost a byly to asi první pasy, co držel ten strejda v ruce, a to nejen český, ale vůbec. Asi v 10 nám ty hodný děti přinesly horkej čaj i s občerstvením. Dostali jsme placky a k ním misku s medem, a protože za tohle se nedávají peníze, ale dárky, tak jsme jim dali nějaký sladkosti a šli spát. A pak ťuk-ťuk na stán a přinesli deku, prostě deku, aby jsme nezmrzli. A tak jsme poděkovali a šli spát. Ale neříkej hop, dokud nepřeskočíš. V 11 večer přinesli teprve večeři, tam to byl předkrm. A protože dárky došly, dal jsem jednomu, který mluvil trochu anglicky, triko vohnout. A pak jsme si pustili na noc film, shodli se, že ten romantický večer na kopci se západem slunce se dneska obzvlášť povedl, a šli spát. Ale neříkej hop, dokud nepřeskočíš. Ve 12 ťuk-ťuk na stan a dorazili ještě půlnoční vajíčka a bagety. A pak už nikdo nepřišel. Tomuhle se říká pohostinnost, my byli tady a dokonce dovolený nám zbývalo pár dní. Čus.